Takže já lidi, já jsem Extra, vítám vás z dalšího videa, tentokrát však něčeho velice speciálního. Dámy a pánové, poprvé v historii tady máme Ask. Dámy a pánové, je to tak, na Instagram nám přišla spousta dotazů, jinak jestli chcete, odkaz na Instagram máte dole a můžete se tam určitě přidat. Na webu najdete taky všechny sociální sítě, včetně právě Instagramu, no a dokonce tam máme i nějaký ten merch, takže určitě můžete mrknout. V každém případě tohoto nebude jen tak ledajaká Ask série, mám tady teda spoustu připravených dotazů na telefonu, ale máme tady ještě jeden takový doplněk. Rozhodl jsem se, že bychom mohli zkusit budovat něco vlastního ve hře Forge of Empires. Já jsem teprve na začátku téhleté hry, pokud byste se chtěli přidat ke mně, mimochodem máme dokonce i svůj cech, citrusovník života, takže vás tam moc rádi nabereme. No, zkrátka pokud byste se chtěli přidat, tak dole v popisku je odkaz, vypadá zhruba takhle, máte ho tam, měli být hnedka na prvním řádku popisku a jelikož je to v přímé spolupráci s tvůrci téhleté hry, tak vlastně pokud nás přijde dost, tak by nám o tom mohli přidat nějaký náš vlastní obsah, jako má třeba Fety ve Shakes and Fidget a takhle, takže jestli chcete, přidejte se určitě, hrajte aktivně, no a můžeme ovládnout celý svět, nebo alespoň tenhle jo, to jako ovládnout svět, o tom už mluvilo hodně lidí. Ještě jednu věc vám ukážu, já hraju na světě 5, takže když se přihlásíte na jejich webu, po tom co se zaregistrujete na svůj účet a dáte hrát, tak si musíte vybrat svět East Nagach, ale to teďka neřešte, jo, nejdřív ten odkaz, potom až tohleto, kdybyste tady ten svět neměli, tak rozklikněte a budete ho mít tady dole, jo, CZ5 mimochodem, no, ale teďka teda už k samotným dotazům. Proč ty nevydáváš video ze zapomenutého světa v pondělí a Nakashi v pátek? No, protože Panda je šelma a vydělává tuny peněz na prodeji zmrzliny. Ne, tohle prostě nemá rozumný důvod, zkrátka jakmile něco natočím, tak se to snažím co nejdřív vydat a snažíme se ideálně vydávat i 3 videa takhle týdně. Já si tady zatím vyberu peníze a jdeme dál. Co tě motivovalo k tomu, že si začal natáčet na YouTube? Je docela sranda, že já jsem teda dlouho sledoval youtubery a myslel jsem si, že to nikdy neskusím, že asi bych to ani technicky jako nějak nezvládl se svým počítačem a hlavně, že by mi to zabralo hodně času a pravděpodobně bych se to nikdy nenaučil, že jsem to sebevědomí určitě neměl, ale 2 kamarádi zrovna zakládali kanál, jmenovali jsme se tehdy Flashcraft Studio, no a co čert nechtěl, ty 2 kluky to přestalo bavit po pár měsících, řeknu, a mě to baví do dneska. Vlastně vemte si, že já jsem točil na základce, točil jsem celou střední, teď točím na vysoké, prostě je to úžasný koníček, takže asi tak, jo, mimochodem, když už jsem teda kliknul na tu krčmu, v této hře si jednak nemůžete navzájem ničit město, což je super, protože já jsem třeba hodně hrál Traviana a vím, že když jsem potom nemohl nějakých pár dnů v té hře být, takže mi to potom bylo líto, že mě třeba někdo sfarmil úplně. No a další věc je, že tady nemůžete úplně využívat zlaťáky, jako třeba v té jmenované strategii browserové, ale tady získáváte stříbrňáky, za které si můžete ty bonusy koupit. Stříbrňáky máte za to, když máte ve hře hodně přátel, takže když se přidáte, tak určitě si ve hře dejte vyhledat a zadejte si tam moje jméno Mexitron, měl by vám vyjet můj účet. Mexitron LP, když tak můj starší účet, já samozřejmě nemůžu najít sám sebe, přidejte si mě Mexitrona a to a můžeme si navzájem chodit do krčmy třeba a nějak si pomáhat jako s produkcí surovin. No ale teďka teda já si tady zadám na 5 minut. Myslím si, že to město dneska trošku přestavíme, protože já už se sem tak jako úplně nevlezu a druhá věc je, že už mám daleko lepší budovy, které potřebuju placenout. Ale teďka teda k dalšímu dotazu. Nechceš začít 7 Days to Die s Marvexem, on teď začal, tak byste mohli spolu. Hele, on se mě na to taky ptal a já jsem říkal, že klidně zajdu jako k němu do videa, takže teďka je to jenom na něm, když řekne, tak já moc rád mu budu pomoct nějakým Blood Moonem nebo sestavením nebo úplně s čímkoliv. Když to budu stíhat nějak tak ke svému natáčení, tak to zkusím. Teďka máme teda málo obyvatel, tak nemůžeme nic dalšího bourat, ale proč tady stavím jiný baráčky? Oni totiž tyhle generují za 15 minut 11 goldů, což je super, ale měli byste mít jako být ve hře tím pádem každých 15 minut, což já nevyužiju, že jo, přes noc se mi vygeneruje z každého domečku jenom 11 goldů, ale když sem dám salaš, tak ta generuje po 4 hodinách a 80, takže celou noc sem nemusím mít v pohodě a ráno si vyberu z každého vlastně asi 8krát víc, což je docela dobrý. Máš nějakého mazlíčka, po případě jakého by si chtěl? Hele, máme pejska, máme 2 kočičky a já jako momentálně jsem v rozpoložení, že se nějak ve zkouškovém jako nestíhám starat ani o sebe, natož třeba o kaktus, takže já myslím, že teď bude lepší nic nepořizovat, no a třeba jednou, ale teď jsem spokojený, děkuji za otázku. Díky za otázku, měj se. V každém případě, dámy a pánové, v této hře ještě důležitá věc, vlastně postupujete od doby kamenné do daleké budoucnosti, myslím, že nejdál úplně, na konci, že je expanze na Mars, ale to nevím, jestli už je odemčené, ale vím, že to chystají v každém případě a já teďka třeba odemknu jízdní jednotky.
k čemu je tohleto důležité, když nemůžete útočit na další hráče, je dobývání téhleté mapy, na které získáváte kromě goldů a vlastně nářadí nebo zásob, tak získáváte ještě takové speciální zboží, které nejde získat vlastně nějak jinak než vlastním produkováním. Jako třeba tady vidíte, že když dobiju tohleto, tak budu mít bonus k produkci mramoru. Bez toho budu mít taky produkci mramoru, ale nižší. Takže ve výsledku se vyplatí nakopat všem těmhletěm banditům zadek. Můžete taky to území vždycky koupit a vyhnout se boji, ale já myslím, že bude dobrý si asi i ukázat, jak to funguje. Já doporučuji zaplatit si většinou za to, abyste ty jednotky obsadili, protože peněz ve výsledku v té hře stejně máte dost. Já tady mám celkově 6 kopíníků v této hře. Funguje i to, že třeba proti jízdní jednotce má bonus právě kopíník, respektive lehká jednotka, proti lehký jednotce má, pokud vím, bonus těžká jednotka, jezdecká tam má zase výhodu proti střelecké, to tam vidíte, a střelecká proti těžké. Jo, je to takhle dobře propojený. Navíc mohl bych dát automatickou bitvu, ale když se na to koukneme, tak to vypadá trošičku jako v Heroes Might and Magic. Možná jste hráli nebo jste viděli na streamech právě na Twitchi. Takže tak. Já dám teďka teda automatickou bitvu a budeme na další dotaz. Proč zrovna jméno Citron? Tahle otázka je taky zodpovězná sice na webmacitron.cz, ale zjednodušeně je to z přesmička z mého herního niku předchozího a já jsem si to nechal, protože je to takový hezky ironický, že Citron by měl být kyselý a já se pořád snažím, když už natáčet, tak s dobrou náladou a bejt milej a tak prostě, tak jak bychom se asi k sobě měli chovat na světě. Citre, ty jsi určitě sluníčkář. Kolik citronů jsi už za život snědl? No pravda, jsem zrál na sluníčku, ale k tomu dotazu. Já jsem nikdy nesnědl celý citron, ani celou půlku, já jen tak jako usosávám, že dám třeba do čaje, ale vzhledem k tomu, že funguje u lidí, nebo u lidí asi ne, ale u citronu určitá hierarchie, že větší citrony žerou menší. Pokud jste byli někdy v obchodáku, tak víte, jaký tam jsou války o citrony, když se zlevněj, tak tohle je vlastně úplně v pohodě. Tak já dám prozkoumat další provincie tady. Jinak mám ještě rozjetý druhý save na světě Dinegu na 4, tak tam si mě tak taky můžete přidat a tam už jsem na mapě až tady vzadu. Nebo tady vzadu? Já myslím, že až tady vzadu, to je úplně jako neskutečný, ale to jsme hráli v roce 2016 na Hitboxu, někteří možná ví. Tak, sklidníme. Já si myslím, že nebudeme pravděpodobně hnedka ve všech vytvářet něco dalšího, ale že 2 dílny minimálně zrušíme. No zruším možná 3, tady to dám zase na 5 minut. Tak. A jdeme trošku přestavovat u dalšího dotazu. Ahojky, jak pokračuješ se školou? Jsi rád, že pokračuješ ve studiu? Jinak krásný den, Markéta. Markéto, děkuji za dotaz, určitě se takhle podepisujte, když tam bude nějaký story zprávy, kde se ptám na otázky, aspoň vás můžu takhle pozdravit. Se školou pokračuju zdárně, moc mě to baví a doufám teda, že budu pokračovat i nadále. Jako je úplně super, když se hnedka v prváku dozvíte, že to je opravdu obor pro vás a třeba zítra mám právě zkoušku z teorie sociálních deviací a já se na to normálně těším. Jako sice to nestíhám úplně, rodina, škola, YouTube, práce, ale jako jo, baví mě to mezi tím nějak tak surfovat. No, v každém případě děkuji za optání. Přemýšlím, jestli bychom si nemohli náhodou odemknout další pole nastavění. Hele, a dokonce mohli. Tak to je super. Můžeme to udělat? Jo, nám chybí bohužel jeden výzkumný bodík. Je super, že výzkumný body, který se teda sbírají časem, tak si můžete koupit za goldy obyčejně a goldy zase můžete jednoduše získat třeba tím, že máte ve hře kamarády, zvýšíte si produkci goldu nebo zaplnění questu, ty jsem zapomněl nějak vybírat, a nebo tady po mapě občas bývají takový klikatelné věci, třeba že tady pluje nějaká lodička, nebo tady na pláži je SOS a za to máte ještě bonusový nějaký goldy třeba nebo zásoby. Ale my bychom si teoreticky mohli vybrat ty questy, koukejte, hele, zásoby. Naverbuj kopiníky, to už jsem sice udělal, ale až mi nějaký umře, jak můžeme naverbovat třeba dalšího. Jo, a začal vlastně nová akce, ono v této hře máte takový eventy, jako třeba teďka je nějaký japonský jaro, ale ono i na Vánoce byl event, na Halloween byl event, předtím byl letní event třeba. Já vím, že když jsem to hrál kdysi, takže byl i Super Bowl event třeba a tak, takže vůbec nevím, o co jde, ale můžeme to vyzkoušet. Teda takhle, oni mi posílali něco do mailu, mělo by to být něco o sbírání zvířátek vyřezávaných. Můžeme vynaložit 4 body výzkumu, to já už jsem udělal, ale já klidně koupím další, protože zlato na to mám, takže není problém. Tak, máme 4. Teďka, když sem zaskočíme, tak to můžeme dát třeba do tohoto jednak. Dobrý, odemknout. Hnedka si to rozšíříme. Hele, tady vlastně taky, ale na to právě potřebujeme ten mramor a dřevo, jasný, jo, tak to musíme sehnat. Do čeho to dáme teďka? Pravděpodobně do falangy, ať máme lepší jednotky a hlavně první těžké jednotky. Dobře, to bychom měli, takže tady splněno, další lucerny. No počkat, a co k tomu teďka? Asi rozkliknu tady. Aha, jasný. A teďka si teda můžu... Jako já jsem něco málo četl v mailu, že se mám snažit překonat tu vodu, tak asi hádám, že když koupím to nejvíc vpravo, tak se dostanu nejdál, takže jelínek.
Já jsem žabka, OK, přeskočím a seberu jelínka a mám 20 výzkumných bodů jen tak? Proč jsem si to kupoval předtím? No tak to je skvělý, počkejte, no tak to musíme rovnou zainvestovat. Teda takhle, já dám jeden dotaz. Co nejčastěji hraješ? Já hraju většinou to, co natáčím a nějak tak mimo kameru se k ničemu dalšímu nedostanu. Takhle, určitě bych rád si zahrál, třeba Vovko bych si rád fakticky zahrál, tyjo, teďka tam vyšlo takových věcí nových, já jsem hrál naposledy Lich Kinga, že bych k tomu rád zase sklouznul, ale prostě jakmile je čas navíc, tak já radši něco natočím pro vás, ať vám to zlepší den a já můžu hrát hry a číst knížky a koukat na filmy nějak jako v nějaký velký míře a hlavně bez vás, až si třeba něco zlomím, to s oblibou docela říkám, teda ideálně doufám, že se to nestane, zatím jsem si nikdy nic nezlomil. Budeš někdy natáčet Alien Isolation, moje oblíbená hra, ale nehrál jsem ji nikdy. Já jsem ji taky nehrál, viděl jsem ji celou od Agrela. To je právě ta věc, že já jako vždycky rád sledoval let's play a proto mě taky baví je tvořit. No a docela důležitá věc je, že když už jsem tu hru viděl, tak asi bych ji nedokázal úplně podat jako na first feel a abych věděl, kde se co děje. To asi není úplně ideální, takže si myslím, že ne, anebo musím minimálně počkat pár let, než to zapomenu. Stejně jako u Outlastu, to jsem roky neviděl a nedávno, jak víte, jsme ho dohráli na Twitchi, jo, takže tak vycházejí z toho mimochodem i sestřihy na YouTube, takže pokud jste třeba neviděli, tak si zadejte McCitron Outlast a ono vám to najde. Ježišmarja, budeme mít hezčí cesty, no to je super, protože ty základní stezky, co tady stavíte, tak nezvyšují nějak spokojenost, za to tato cesta, co si teďka odemkneme, tak už bude něco přidávat, to znamená, že vy potom nemusíte stavět tolik dekorací ke spokojenosti vašich obyvatel, to mimochodem zvyšuje produkci, ale můžete jenom prostě postavit extrémně drahou cestu a je to, protože vemte si, kdyby u nás byly kvalitnější silnice, no tak taky jsme všichni spokojenější, že jo. Tak toto dobrý, dáme si tady na dalších 5 minut teda farmit něco, tak a mezi tím jdeme teda ještě jednou na tu jarní událost. Zase zkusíme skočit co nejdál, protože vidím, že když dojdu na konec dneska, nevím jestli teda na to budu mít dost luceren, možná, tak bychom asi mohli dostat ještě nějaký bonus. No, zkusíme v každém případě. Tak za 150... Máme 30% podporu obránce. Tohle se určitě může hodit, protože dává bonus vašim jednotkám, ale já to využiju až někdy v budoucnu. Teďka ještě myslím, na mě ani nikdo moc útočit nemůže. Mám ještě 57 luceren, což teda bohužel na nic nedá. Chtělo by to nějaký získat. Kupovat je určitě nebudu, to jako se vůbec nemusíte účastnit těch akcí, jo, za to máte jenom nějaký bonusový budovy, co vám přidávají třeba produkci, ale zase, když nemůžete jako tu produkci využít na to, abyste měli silnou armádu, abyste zničili město nikoho jiného, tak je to vlastně jedno, to si všichni, to je jako ve Farmville, kdybyste si koupili zvířátka, je to super, ale nikomu to neuškodí. No, v každém případě, další dotaz. Jak se učíš, nebo bys poradil, jak se nejlépe učit, si super, pokračuj v tom, co děláš. Rade, děkuji ti jednak za milý dotaz a jednak, že jsi mi nahrál na tohleto téma, protože já si myslím, že jako od maturity dokážu poradit jednu superovou věc, co se mi osvědčila. Prosím vás, když víte, že u té zkoušky jsou nějaké otázky, jo, což chápu, že kdysi u zkoušení to tak nebylo, ale dá se to taky trošku aplikovat, tak si zkuste sami odříkat, nemusíte se to učit všechno, jo? Když se vás zeptají, něco nebudete vědět, no tak to vás jako, to vám zhorší známku sice, ale nevyhodí vás, pokud to není triviální věc, co fakt vědět máte, ale zkuste si na to téma nacvičit třeba projev aspoň 3, 4, 5 minutové, já jsem třeba u maturitních otázek jsem se učil mluvit 5 minut samostatně a říkal jsem si, hele, to je třetina toho času, to už mě nemůžou vyhodit. No ve výsledku, jelikož jsem věděl ještě věci navíc, tak jsem mluvil sice celou dobu, ale důležitý je, že hnedka od začátku jsem věděl, že to, co říkám, je správně, že jsem se to naučil, že mi do toho nemůžou nějak skočit zbytečně a že mě to nerozhodí. A kdyby náhodou rozhodilo, tak jsem měl nějaký záchytný témata, na co můžu ještě třeba navázat. Takže zkrátka jednoduše, když budete mít možnost, tak si nacvičte na každou otázku aspoň pár minut samostatného projevu a je to. Jako můžete si to pořád číst, můžete si to napsat do sešitu, abyste si to třeba lépe pamatovali, taky to určitě jde, ale tohle to se mi osvědčilo asi nejvíc. Zkuste si to prostě říct nahlas, zkuste si klidně, ať se vás na to někdo zeptá, no a nemůže vás nic překvapit. Kolik hodin máš v 7 Days to Die? Hele, můžeme se klidně podívat, já tady akorát natáhnu cestu. Tak. Dobrý, dostavilo se mi toho spousta, vidíte, už máme zase 159 lidí a spokojenost je na tom suprově, takže dobrý. Ale mrkneme na Steam a uvidíme. 7 Days to Die a dohromady tady mám 291 hodin. Takhle ono většinu toho času dělá to, že já už z toho točím 3. sérii a ono, když se potom ještě připravuje na ty epizody, plus se to hraje na streamech, tak jako je to fakt dost času. Ale schválně se mrkněte na můj profil na Steamu, že hraju opravdu jenom ty hry, co natáčím, že jako a ten čas jako odpovídá té době, co jako kolik jsem vydal videí, když se to sečte, a plus ještě, co se
se tak nějak hraje jako na Twitchi, takže tak, jinak se klidně zastavte, jsme tam každou středu, pátek a neděli vždycky ve 20:35 a tam se můžete zeptat na všechny tyhle ty dotazy soukromně a přímo. Jsem si říkal, že bychom možná mohli tady udělat jako řadu těch dílen, možná se mi ještě vejde jedna sem nahoru, ale to se mi úplně tam nechce dávat. Já tady můžu dát vlastně kovárnu, mám teďka novou. Kovárna je super v tom, že teda produkuje víc a zabírá méně místa, nebo takhle, neprodukuje víc určitě než ta ovocná farma. Tak, a určitě tam postavíme potom ještě jednu, až budeme mít více obyvatel potřebujeme? Potřebujeme víc obyvatel, ne, potřebujeme jenom víc peněz. To je dobrý, no. Tak to mi taky připomnělo jednoho youtubera. No dobře, v každém případě, sem by se fakt hodila ještě jedna hrnčířská dílna. Mě teďka mrzí, že jsem je všechny prodal. A tak víte co, já bych mohl tu přesunout sem, no a tady dole se mi vlastně teďka vytvoří místo zase pro další tu ovocnou farmu teoreticky, když to zkusím přesunout. Jo, tak by to sem fakticky vyšlo. No ale teď na to stejně nemáme ještě peníze, tak to necháme zatím takhle. Tak. A já si myslím, že dobrý. Ty, jak to tady teďka poskládat, by to vyšlo trošičku líp. To je otázka, panečku, no asi to dáme takhle do té řady. No jo, v pohodě, a tady nám zůstal prostor ještě na něco delšího. Víte, co bych tam mohl dát? Já bych tam možná, když si ušetřím trošku peněz, mohl dát ty prakovníky. Protože já mám teďka jenom jeden druh jednotek a já bych chtěl třeba právě i něco na dálku. No na to teďka potřebujeme peníze a teďka nám všechno generuje 4 hodiny. No, to je nějak tak jedno. Tak se mrkneme po mapě, jestli tady náhodou něco nepřibylo. A náhodou tam nic nepřibylo, nevadí, tak si dáme generovat teda další zásoby. Mrkneme si, co můžeme udělat. Naverbuj kopníky, já teda nevím kolik. Asi to mám jenom vyzkoušet, tak já jednoho teda propustím. Což teda bude drahý zbytečně, no drahý, no koukejte na to, jo, jako ono to počká, teď se to aktualizuje. Ježišmarja, tohle kopníka jsem dostal za odměnu zrovna, no to jsem nemohl vědět, no dobře, tak zkusíme propustit tohle. Tak, jo dobrý, a můžeme ho vycvičit zpátky a pokud se nepletu, tak za těch 20 sekund budeme mít splněný quest, takže super. Jak se dneska máme, Citrone? No tohle je otázka, která mi chodí asi nejčastěji vůbec a mnoho lidí s ní začíná, protože si chci povídat ve výsledku úplně o něčem jiným. Prosím vás, když máte dotaz nějaký, tak ho prostě pošlete a já vám na to moc rád odpovím, ale nečekejte, že si budeme nějak jako dlouhosáhle chatovat, protože je opravdu rozdíl, jestli jednomu člověku odepisuju jednu zprávu nebo jestli mu jich odepíšu 5. Ale taky mám občas povídavou. Radši se zastavte na streamu, tam máme daleko víc času na povídání. Jinak teda mám se dneska dobře, děkuju za optání, akorát bych potřeboval ještě tak o 2 hodiny času víc, každý den ideálně, no a pak by bylo všechno dokonalé, ne, tak ale vzhledem k tomu, jako jaký jsou ohlasy na videa a jakože jsem celkem v pohodě takhle ve škole a tak jako rozpoložení dobrý. A navíc dneska to vypadá na fakt fajn den, zase máte taky dobrý počasí. Tak, nějaký peníze navíc. Ale hele, dostali jsme vrhače kamene, no tak to je super, protože my zatím nebudeme mít žádné balisty ani nic takového, takže tohle se musíme teda chránit a ideálně o to nepřijít. A já teďka postavím teda ty prakovníky. Já si myslím, wow, to je menší než jsem si myslel, než jsem si pamatoval. Já si myslím, dámy a pánové, že pro dnešek by to takhle úplně stačilo, už takhle je ten ask docela dlouhý. Pokud se vám ten formát videa líbil, určitě dejte vědět, já rád natočím nějaký pokračování a nezapomeňte teda zanechat palec nahoru, pokud mi chcete poslat nějaký dotazy, tak se určitě přidejte na Instagram McCitronLP a až tam zase dám nějaký stories, kde budu chtít otázky, tak hnedka zareagujte, nebo respektive, než to zmizí. Mějte se pěkně, děkuji vám za sledování tohohle videa, na další dotazy se podíváme příště a určitě se přidejte do hry Forge of Empires, odkaz je na to dole, jak říkám, vypadá takhle, je na prvním řádku popisku a já vám příště řeknu schválně, kolik lidí se přidalo, ať víte, že jste jedním z těch lidí. Potom případně si mě vyhledejte, McCitron na světě 5 a máte to. Díky moc a čau čau.